Vítězka dnešní první finálové soutěže na Hradíšku pro děti Lucie Memerová. Jak náročná byla finálová soutěž? No, tak mě moc těžká jako nepřišla, ale všechno nám vyšlo. Na opracovišti nám pár skoků nevyšlo, ale tady to vycházelo všechno dobře. Když bychom se podívali na základní parkour, kde bylo nejtěžší místo? Nikde. A do rozeskakování šly nakonec 4 dvojice. Jak tam byla náročná trasa? No, trasa mi nepřišla náročná moc a dvojice, nejvíc jsem se bála Terky Svobodový. Ty jsi startovala jako úplně první v rozeskakování, jak je to nevděčná pozice? Nevím, no tak mě to nějak nevadilo. Tvůj čas byl velmi dobrý, to jsme zjistili až posléze. Očekávala jsi, že ten čas bude stačit na první místo? No, ještě jsem myslela, že mě předjede Terka Svobodová. Každopádně gratulujeme. Děkuju.